každou neděli. Máme pro tebe úplně novou Tori. Má to znamenat, že bude mít úplně nový make-up? Úžasné nové oblečení? Nového přítele? Upřímně řečeno, ani nevím. Co ale vím jistě, je, že pro tebe máme balík úplně nových epizod seriálu V jako Viktorie s parádními novými storkami. Každou neděli v 16.45 na Nickelodeonu.